Takže jeli jsme dle navigace a dostali jsme se. Tak ty máš furt vyplout, jo, tak už se nebavme. Já říkám, že jsme jeli dle navigace. Je to pravda? Je to pravda. A došli jsme do lesní cesty a pak konec cesty. Jsme si to nevyfotili. Takže no, ne, a ty jo? Ne, já jsem no, vidíš to. Mobil máš tak je, teď se vracíme zpátky, vyfotíme si to. A teď se vracíme o dalších 50 km zpátky. Sedíme v hospodce. Budeš ty prášky na ty ruce? Kluci. No, ale měl by je brát dvakrát. Kluci, na zdraví. Já teď budu brát dvakrát. Ať nám to vyjde. Vykatáme. Na ryby, hele. Samozřejmě. Podívka tady na suchou zrovna zabral. Menší duháčik. Pěkně, pojď. Pěkně to bouchnul. Víte ho? Tvůj menší duhák. Pojď, vyjel to rokerka. A je to pro mě rybička, no. Tak pro mě rybka. Pěkný duháčů, no, zase tak malinký není, ale krásný. Krásný, dobrá na rokerku. Vidíte? Rokerka funguje. Zdravo. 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 Takže zkusíme tady suchou v dešti, ty vole, protože jsem tady, ty vole, mám sice velkou mouchu, ale záběry na to jsou, ty vole, no. Malé pidi žvíky na to skáčou. Viděli jste to? Malá rybka na takovou velkou mouchu, ty vole. To je podali. Baby tonight. Dívejte se, taková malá rybička, takový duháček, ty vole. Na takovou velkou mouchu, no to je podali. Ani na tu mouchu nevidím, vidím jenom jak se bere. A vidíte další. Další malá zmrzka, tyvo, na sucho. Jo, ty pičo. Vidíte, dívejte se, malá zmrzka. Už plave. No. Vůbec nevidím mouchu. No. Jo. Je tam. No, vidíte, že tyhle, že je suchá. Zase malý zmrzka. To vypadá na podskáku, jo? Malý potečák. Vidíte, dívejte, krásný malý potečák.
Takové jsou tady potočáčky, jako u nás. Tak má takovou velkou mouchu. To je piči, ty vole. Vidíte, takže takhle na suchou. Teď by mohl skočit ty větší. Ale nechce nějak. Jo. Spadnou, viděli jste to? Vybírají poctivě, tyhle. Jo, já se bavím, kluci, já se bavím. Já, počkej. No, tady se nebude jebat. Jo, viděli jste to, tyjo? Hele, další malá. Další malá, ty vole. Koukejte na to. To je zmrzka malá. No ale si zachytávám parádně, ty vole. Na takové malé. Víte? Malá zmrzka. Moucha, ty vole. Třetina těla skoro, ty vole. Co je v prdeli? Jau. Máme to hezké ráno. Kluci ještě spějí. Já jsem si vybral se, že se zasuším trošku. Ryby tady nevidím sbírat, ale člověk nikdy neví. Co se může z hubiny vynořit. Včera jsem tady dělal obrovského duháka. Si proplul kolem mě. Takže uvidíme. Takové jsou, to nechcete? Tak jo, kluci. Vozu se vám především tlačení. Wow, kocour. Bravo. Dobrý den. Nebo čau. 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 Teď si tady postavím, jo? Pojďom. A ještě cigarety. Fajn. Cigarety. To mi dvoje. Dvije. 14,40. Bas, jenom eura. Može. Kolik to bude euro? Jo. 38, to vam je 38,60 minus 14,40, kusur je 24,20. Do you understand me? Do you speak English? 24 čeho? Čeho? Ja vraćam vam. Jo, takhle, jo, dobrý. $24,20. Jo, děkuju. Chvála? Teďka Molim? chvála. Jo. Super! Tak. Další rybka na suchou. Menší, ale vzal to.
důvěrou. Pojď. Skáč. Kluci tady sbírají pěkně sbírají, jenom ne moje. Sice, hele, mám jednu dneska 30, nebo kolik to měl, a jeden druhý mi urval 16 návazec, takže jako. Teď mouchu vidím a teď bych mohl vybrat. Ne, přesebrat. Ale to byl výskok, kluci, holky. Škoda, že jsem neměl zapnout kameru. Tak zkusím teď nahrávat co nejděle. Vypadni, kachna. No, ty vole, to byl... tak to byl... Nevím, jestli to, asi se to neviděli. Monster through. Tak víte, co já udělám? Já to nahodím. A nechám to splávat hodně daleko. Jo. Hele, vidíte to, ani jsem... Hezký. Pojď. Krásně skáče. Pojď. To ne. Pěkně bojuje. Pojď. Ty už budeš unavený, pojď. Opatrně, Petře. Je tam, kluci. Je tam. Ty vole, ty jsi jen tak chycenej, ty vole. Na takovou mouchu, koukejte. Jo. Krásně. 45. Ty vole.
jste to viděli. Jak mi po tým už vyjel. Viděli jste to? Ty vole, tak to byl obr. Tak jsme na Unači. Zkouším, vidím tady malé rybky. Přede mnou. Blbě se tady stojí, blbě se tady brodí. Všechno je tady blbě. Ale malé očividně sbíraj. Kousek ode mě, tak zkusíme. Kousek ode mě. Sbíraj o 106. A ani se nebojej. Hele, už je tam. To jste ani nemohli vidět. Hele, malej zmrdek. Víte? Takže první rybka. Co je to, duháček nebo potočáček? Víte? Duháček. Malej duháček. Takový maličký duháček. Chlap. Tady těch malých duháků. Ale další. Další malá zmrtka. Jo, suchá, suchá. Koukejte. Další malý duháček. Au. Hoď. Kde se mi tady stojí. Ale malí spolupracují a já si to užívám. No, tady přede mnou všude to sbírá. Další. Hele, ještě menší příšáč. No, spadnu. Ale tam jsou větší. No, větší. Ale je tam další. Také pionýry. To jsou takový pionýry. Takové duháčci. Malí duháčci. Taky to zobnou. Ale další. Teď to není o velkých rybách, ale zachytávám si statečně. Už ani nevím, to je pátý nebo čtvrtý. Už plave. Jdou potom. Ale to nevidíte, protože stojím v kameru blbě. Teď koukejte. Je tam. Spadnul. Netrefil. Ale je tam další. Kam jdeš? Malý duhák, oni jsou totiž tady kousek sávky. Spadnul.
To je nějakého většího, tady ty malý, to můžeme zachytávat ty vole. Další, hele. Další prďova. Všechno malý. Žerete to ty vole jak nový klíny, že ti to chcem vyndat ty vole ten háček, no, už je volný. Další. Jo, bavím se. Bavím se na suchou. Bavím se na suchou. Tak jo, klidek. Všechno bude dobrý. Tak, vidíš to. Tam si se snídám. Ale další, jej, ten byl krásný, čuva. Je to krásný, kluci, je to krásný, no, v tom boku čekám útok, útok, útok a nic. Teď tomu blíží a je tam, a je tam, a je tam. Dělej se to a už tam není. Ale teď bude útok. Ale vidíte to? A je tam. Ty vole. Já mám nachytaný tisíce, ty vole. No, tisíce ne, ale... Jo. Další. Další, pánové, další. Bojuje statečně, bojuje, bojuje. Ty vole, ten je jak barvený, ty vole, ten je jak losos. Koukejte, ty vole. Malej krásný duhák. Tak jo, tady s malým jsme skončila. Jdeme o dům dál. Tak vítejte zpět. Tak jsme se přesunuli na únačné jiné místo. Ale voda je tady hluboká. Hluboká, tam můžete vidět krásná. A jdeme co? Jdeme opět sušit. Jdeme opět sušit. Co? Nedělal jsem fotky. Jo. Teď vám něco kluci ukážu. Nějaké pohřebiště. Pohřebiště rybek. Nevím, jestli to uvidíte pod vodou. Tak tu si na sucho mám konečně v kulenvaku. Vidíte to? Co to je?
Tak opět na sucho. Malý duhač. Vypadá to nadějně. Korba! Liga mistrů. Jsme u ní stejně ušli. Tak dneska 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 to není. dneska nás čeká to nejlepší chytání, jaké jsme zažili, kluci. 1, 2, 3, já už jsem zažil bohužel ve Švédsku. Ne, to ještě si nezažil tady. Jenom doporučuji suchou. Nohou. Suchá moucha. Nevíš, co jsme zažili ve Švédsku. Jako vůbec. Ale teď ještě nevíš, co může zažít tady, že jo? Nic, můžu chytit jednu velkou rybu. Jak to víš, že jednu? Tak 2. Proč si myslíš, že to dneska Ale bude nějaká? taky nám nepřálo počasí, že jo? Jak ne? Budeme první den byl úplně dobrý a druhý den taky. No a kolik jsme toho chytali, toho první den? Nechytali jsme líní, ty vole, jak jsme to... Takový Vy ten jste- rybáře jsem ještě nezažil. Zůstali jste tady u betonu a jediný já jsem šel tady dolů, že jo? No tak já jsem to prošel samozřejmě, vole. Až když tam pršelo. pod tebe, vole. Když pršelo. Ne v ten správný den. To je nějaká zajímavá stavba. To takový nějaký bude to. Byla možnost. Karol Konecka chytí 65. A nebo rozestaví, ale spíš vyhořel. Vlasta dneska chytí 50 plus. A Jirka ten nás všechny semele, 80. Já spadnu a chytím hnedka rybu. Spadnu z Jirka ze 14 betonu. nechytne nic. A já Ze 14 dneska chytím To by opici. uplave čepice. Ne, já chytím opici. To by dneska kality. Ty si nechytneš, vole. Ty ne, vole, Fero Bulava, ty. A ty mě Představit, vole. mě vůbec neznáš, vole. Já budu muset dovést, Fero, abys poznal stejného člověka, jako jsi ty, ale on nechytá ryby, ale mluví jenom o sportu. Ty máš ryby, a on jenom sport, jinak nic jiného neuznává. Mě nevadí, protože je to můj kamarád, takže já jsem ochotný vydržet několik hodin, prostě držet jeho mluvení o sportu, který mě nezajímá, ale v podstatě, když jsou to zapojení na sraný, vole, pak ho vyškrtou vole ze svého scénáře. To říkám. Teď by tady mohli mít zaheslo, ty vole. Já nemluvím, tak si nikdo nestěžuje. Tady vole, budeme Tak něco ty ženské říkat musíš, ne? Mane, je to zapnut Jo, ten ať půl. končí. Ten půl je zapnut. Ať tam, že zmrzlina bude. Jo. Jestli tam možná i dezert, ty vole. Zmrzlinu. Nemáte chodník do, nejíte Já si zmrzlinu? dám zmrzlinu dneska. Taky? Ať se večer poblejem, vole. To nefunguje. Protože nemůžeme koukat na fotbal. Nemají tady televizi, nemají. Tady jsou všichni bez TV. Cože STB. Možná, že ji mají vevnitř. No na náměstí je prej něco, že říkali. Budeme večer na náměstí. Za holkama. Jo. No, Tam jsou? Ty se směješ, ale jsou tam. No dvě tam seděly. včera jsme viděli, no. Nová starší a nová normální. Jo. Že starší a normální, co to je normální? Ty už tam To je jako nepatříš. mladá holka, docela pěkně. Ta starší vypadala z dálky dobře, ale jsme prohlíželi, když jsem už byla taková hráčita. A ono je to jedno, jako jo. Když se napiješ. Nebo v hráčitech si jich nejde, že? Jo.